Takže čau lidi, vítejte mojho dalšího videa z Minecraftu. Dneska jsem tady zase s Tomem, čau Tome. Čau. A dneska si půjdeme na výpravu, půjdeme prozkoumávat jeskyni. A jdeme do ní. Máš nějaký torčky? Jo. Dobře. Ale ne. No, ne, ale... Ale můžete čekat, že v tomhle V tomhle díle bude prozkoumávání jeskyně. No, ale nemáme moc nic na práci, takže jdeme. Ale já si vyrobím meč. Ne, bacha zombíci. Ježiš, creeper. Další. Do prdele. No, to nevadí. On nám nezasáhl do našeho baráku. Uhlí. To pak zastavíme, tu díru. Každopádně půjdeme do té jeskyně teď, nebo? Já si jdu ještě vyrobit meč. Dobře. A pak jdeme do jeskyně. Takže se máte... Ježiši! Kdo mě... Aha. Ježiši. Já mám málo HP, si najím stejku. Dobře. Může mít třeba... To je Enderman? Ne. Jsem myslel, že se tam portnul, ale jsem ho teprve viděl. Ježiš, tu je plno zombíků. To je dokonce se železnou lopatou. Ty vogo, tu je 1, 2, 3, 4, 5 zombíků, 6 zombíků asi. A spider creeper. A tam je kráva. Já se vrhnu do těch zombíků. Ne! Ten s tou lopatou mě zabil. Nech tam moje věci. Vezmu si meč do ruky. Dobře. Tak. No, ta jeskyně byla tudma. Ne, já jsem jenom chtěl vyzabít zombíky. A je ráno. To je dobrý. Jdem do té jeskyně. Jo. Dobrý je, že je ještě ráno. Tam. To bylo, jo, tam už ji vidím. Tak a tady je. Jestli to bude nějaká kratička, tak nevím. Hej, co to? Cože? Jo, je to jeskyně, no. Akorát ten začátek vypadá. Uhlí. Bude se hodit.
To by mohlo stačit. Ještě tady tyhle. Dobrý. Další uhlí. To asi kašlu. Nejdem tady Tome. Jo. Teďka tam. Já bych šel spíš víc dolů. Dobře, tu lení. Hele, železo. Ale nevím jako, jak pak najdeme barák, ale pak ho nějak najdeme. Co bychom neudělali pro video? Ale nebudeme dávat do videa, jak hledáme ten barák. To pak myslím, to pak vám ukončíme a se budeme snažit najít barák. Tady je ten pouštní zombík. Vynechal si železo. Teda... No, docela... Jedu. Tak. Tam už to asi končí. Je tam světlo. Ne, další železo. Aha, Na stropech, na stropě. tady jsme na nějaké poušti. Každopádně je tady konec. Víš, jak jsem říkal, že půjdeme ještě víc dolů? No tak půjdeme zpátky a půjdeme tam doprava, ne? O, železo. Kolik máš železa? 19. To máme na jeden full iron. Nemáme. Jako dohromady, já mám 9. Aha. Já fakt nevím, co je to, když tady je prostě takové, jak když vločky. Nebo prostě takový prach. To je asi z toho štěrku. Asi. Nikde jinde to jako nevidím. Tulení, pojď tu doma. Na konci té řeky. No. Pojď sem, tulení. Ježiš, já už nemůžu to stanout, tam si dám tak. Už čau. Nebyli jsme tam už, když je to osvětlený? Nebo my už jdem ven? Ne, ještě ne. Už jdem ven. Ještě se uvidím. Ještě uvidíte, jak budeme to mít. Nebo až dojdeme domů a upečeme pár želez, tak se s váma asi rozloučíme a... Jo, a v dalším díle už nebudeme péct to železo a rovnou už si z toho něco vykraftíme, takže... Máte se na to co těšit. A jo, a v příštím díle plánujeme výpravu. Já bych spíš v příštím díle udělal takový ten normální dřevěný barák. Co myslíš, Tome? Takže 2 zajímavé věci. Nevím, jestli jsou zrovna pro diváky jako nejvíc zajímavé. Výprava bude podle mě záživná. Ježiš, déšť. To nás nezajímá. Si představte, kdybych teď měl zapnuté zvuky. By mě to přerušilo. Takže to bylo. Lení.
Ano, Tam chceš ne? je pro tu krávu. A já už jdu domů. Dobře. Já jdu za tebou, každopádně nevím, kde máme barák, takže... Pojď za mojím někam. Tady. Tady. Tak. Už se asi rozloučíme, co? No tak můžem. Jinak, jestli se vám naše tvorba líbí, můžete dát like, odběr a po případě koment, anebo sdílet naše video. A my se s váma loučíme a čau.